Hello, vyjíždíme na hory, je 8.17, naše posádka už je plně naložena i se zásobovačema a vyjíždíme do Itálie toto. Lyžovat. Jupi! Teďka je to normální. Ahojte. Čau. Čau. Ano. Brunch. Počkej, ještě Ondra. Tady jenom na video, prosím. To mám pod bradek teďka. Sandovn. Ještě si má tři dvojky, vole, ten hajzl. Smetánku. Dobré ráno. Henry hlídá. A my se skládáme ze třech aut do dvou. A vyrážíme na sjezdovky. Kamu. Ty začal schrapat hned, vole, jak jsme šli spát ten večer. To jsem byl narvaný, vole. První ráno. Tady je lyžený obří slalom. Ještě tribuny nechané. Tady si to pak můžeme vyzkoušet. Cheers. Cheers. Denis. Je to tam, že? Doufám, že to máte ještě natočit, co si gripla. Den druhý. Dneska se z Kromplacu přesouváme do Alta Badie. A ztráty nemáme zatím moc výrazné, jenom Choly má urvaný sval. V lůžku zabral a urval si sval v rameni, ale nepojedeme do nemocnice. Uvidíme, možná ho to přejde. Ketchup je třeba miniatý. Čus. Ty vole! Naopak! On má hlavu na druhé. Konec dňa. Táňu kávu. Poslední lyžařský den. Vyjíždíme o dva míň, kteří jdou na túru a dokonce jede i Choly, ale asi bude lyžovat jenom do 12, takže nic moc. Nepřibyly žádné nové zranění, jenom mě dvakrát zůstala noha za turniketem.
máš modřinu, které bys měla amputovat nohu, protože jsem na to pošlu. Mám modřinku, no. Takže poslední den. Máte su nes, Kung Pao? No, ale to jsem ráda. Dej si jenom. Alkoholik. Co tam poslal? No, alkohol, svěcená voda. No, to jsem vám posílala na nějakou kům, jak tam psal Ondra. Nice. To jsem jel? Hej, zamávejte mi, potřebuji to do videa. Ahoj.